Ahoj lidi, tak vás vítám u dalšího dílu Simíku a dneska začneme tím, že vystěhuju, nebo přestěhujeme Sandru a Jakea. Doufám, že to dělám dobře. A přestěhujeme semka do velkoměsta. Ale kam? Ale já nevím, jak se to dělá, to je ten problém. To já teď nevím, jestli přestěhovám celou rodinu, nebo jenom tyhle ty dva. Pomoc! Jeden byt ze dvou k dispozici, jo. To už je obsazený, takže sem? Ježišmarja. Tady to je asi celkově obsazený vybavení. A to bych jim asi musela něco načítovat nejdřív. Aby se tam mohli nastěhovat. Já chci jenom dva simíky nastěhovat do toho. Tohle to je takový menší. No jo, ale já chci jenom dva. Čeká panela podrobnosti o pozemku. To nechci. Informační panel, aha, fajn. Ale já chci jenom někoho, jak se to dělá? To asi není jako u trojky, co? Sakra. To musím asi ještě jinak. Kde vás mám? Kde jste? Pomoc, panika! Výstavba ne. Opravit domácnost, vystěhovat domácnost. Ne, jinak. To bude na další dobu, ale já to chci udělat. Pravit. Přesunout snímky mezi domácnostmi. Teď se mi to seklo. Aha, dobrý. Už. Lázeňská oáza, ne. Vytvořit novou domácnost, ne, to přesouvám jenom mezi domácnostmi. Tak, to budu muset dělat ještě jinak, sakra. Pomoc, panika! Musíme udělat jinak. Udělám ještě jinak. Já to pustím. Ještě nechci. Já to spustím. Načituji nějaký peníze. Ty dva se odstěhujou, ale jak se odstěhujou? Pamat! Tohle bude voříšek, to bude sranda teď ještě. Tak fajn, jsme ve hře a vidíme nahatýho Jakea, což to je trošku divný, ale to nevadí. Takže tohle. Sakra. 1, 2, 3.
Ne? Ehe? He? A teď všichni samozřejmě křičíte, že to dělám blbě, že jo? Sakra. Já chci jenom určitou částku. Něco tu je špatně. Tak zkusíme starý dobrý, jo? Dobře, no. Asi nevím psát tu závorku. Já chci dostat na určitou částku. Jasně. Pauza. S tímhle tím jsme tady byli do rána. Ctrl shift. Naštěstí to nemusím stopovat. Proč to neuděláš jednoduše, trotle? A když jdeme ze scény? Ježíš, kdyby se takhle dali vydělávat peníze, to by byla sranda. Já jim potom ty prachy odeberu, jako to žádná. O tom žádná. Tak. Pamat, co mám teď dělat? To mi taky nepomůže. Potřebuju tuhle tu frajerku, to je vzhůru. Nejde to přes počítač. Já jsem amatér, pamat! Pamac, pamac. Počítač nereaguje. Domácnost. Přestěhovat se. Pustit. Šup. Zdrhneme uprostřed noci. Muaha. No, oni se jim stejně jak ty prachy odeberou, když se tam nastěhujou. Takže ten zbytek zůstane tyhletý rodině. Vyrobte si vlastní nábytek. Marine Sims. Marine the Sims. Ty jemance, toč se, toč se, toč se, toč se, toč se, toč se. Tak jo, pokus číslo 2. Teď by to mohlo jít, ne? Když ty semka. Ale já nechci celou rodinu. Ještě něco jiného udělám, než tohle to zkusím. Uložím si to. Pokud by to nešlo, tak to vrátím na zpátek. Tohle by šlo. Tohle by šlo taky. A mně se vyzdíbí tenhle ten. Aha, dobrý. Ale já chci jenom někoho. Já chci jenom jen někoho do háje. Zdemolovat. Jak je můžu rozdělit? Pomoc! Když tam pro nemoci byt, ale já chci s někým se nastěhovat, to nejde? Uff.
jako budu muset potom ručně nebo co? Bože, asi jsem už na to přišla, to bylo pakárna. Když se stěhujeme semka. Zařízeno. Fajn, takže bydlí tady. Výborně. Bože, to je pakárna. Tak teď budeme zase hrát tady za tyhle, ty, jo? Příbuzen s tomu mojimi vystěhovaný, tak... Fajn. Bože můj. Ve trojce to bylo hodně jednodušší teda. Jen je docela sranda, že jim teď zůstaly ty prachy. Jak je tam pryč? Něco zvláštní opatru. To je pod postelí, bože můj. Počkej, ty nejsi tady. Pojď, co je pod postelí? Babi! Babi, něco je pod postelí! Babi! Babi! Babi, něco je pod postelí! Co je pod postelí? Šupni se podívat pod postel, dělej! Oh, what the... Fuj! Mladá dámo, měla by si pod tou postelí začít uklízet. Eww! Mami, něco je pod postelí a sedíš na tom! To není sedno. Aha. Mami! Orb! Na něčem sedíš! Vypadni odsud! Nemůžu, no, teď už je to pryč! Mami! Aha. A mně to bylo! Oh, please! Furt to tam je! Honey! Co? Fluffy! Come, Fluffy! Renzi! Marcinex Nurchel! Squaz Nurchel! Žádný pokec! Mami, ty vypadni. Dobře, máme tu záchodovou apokalypsu. Zase. Ne, žádný zavírání dveří. To babča se nedostane na hajzlík. Ne, na co jsem to naklikla, ale malá potřebuje zjistit, co je pod postelí. Nebo se za chvíli počura. Jedno z toho. Tak co je pod postelí? Co je tam? Nikdo se nechce zkamarádit. Tak jdi na záchod, nebo se počuráš. Přestaň se vykecávat s tátou. Za chvíli potřebuje do práce, ta se za chvíli počurá. Pomoc! Apokalypsa! Je dobře, za... Kož říká ne, kož nepapat zbytky. Zlej koš. Ještě jednou. Koši neštvi. Jdi do koše. Šikovný papání. Tak fajn. Teď jsem trošku zdezorientovaná, jak jsem musela stěhovat lidi. Fotřík, jak je na tom hrát šachy? Nemáme šachy. Když bychom mohli zneužít ty prachy, ale to není zase fér. Když jsem odstěhoval, já to udělám jednoduše. I? No! Tak. I? Ne, nejde to. Moc peněz, moc peněz, musíme to zmenšit. Musíme to zmenšit.
Musíme to zmenšit. Už jsem to zkoušela, nějak mi to nejde odebrat ty peníze. Divný. Už jsi si došla na ten záchod, mladá rámo. Tak si vem porci, nebudete smít schromažení na hajzlíku. Tady za chvíli do práce. Chci aspoň najest ty trotle. Ty bys si měla jít do práce, mladá dámo. Chtěla ještě uvařit. No, chceš se vzít porci? Babi, je to moc dobrý, vám si. Yes, babička mi hodila odpadky. Bože můj. Tak. Ne, tvrdě pracovat. Zbytek strčíme do ledničky. Co to neskazí, když se to uvařilo? Já nevím, já chci darovat ty prachy a mně to nejde. Co mám dělat? Pomoc? Mám dělat, budeme dělat, pomoc! Tak půjdeš do školy, co? Jiné, ona. Bobby, nenadávej. Škola volá! Šup! Tomu může říct po telefonu, holka. A ty máš, ty bys měli taky do práce, ne? Padej! No šup! Jako dělej! Ty nejdeš jako do práce? Jako, co si myslíš? Polož ten tady zapadej do práce? Šup! S tím talířem klidně! Jo? Buď převlečený na miniatu. Dobře, no. Jde fakt s tím talířem do práce. Počkej, to bylo myšleno. Obrazně, nemusíš ho tahat sebou. Ach jo. Co máte všichni s tím? Ty mozuj do té práce, ti říkám. Co tady vykecává? Ty jsi měl jít do práce, ty vole. Padej do práce. Padej do práce! Vykecává s babičkou venku. Proto to budeš tvrdě makat. To jsi pohnojil šám. A babička je taky v práci, výborně. A to spouštu. Pokračovat běhání, žádný flákání. Tak jako zkusí zapátrat, ne? Možná něco najde. Pomalu. O, šikovná holka, šikovná!
Kolikrát se stává, no, když si někdo chce flákat. Už někdo doma? Ještě někdo doma není, ne? Babi, a co ty? Co si poklábosy s celebritama? Účty. Ty hodně mě fascinujou. Sice mi zavědám, ale nakonec jsme se trefili ze zásilky hodně štěstí, že... Cože? To je vadný ten pošťák, nebo co? Cože? Jak kdybychom tam měli tvé psa hlídacího, přitom je tam jenom talíř s jídlem, který pomalu začíná jít. Vždyť to není zase taková překážka. Zlý jídlo, zlý! Ježišmarja. Tak první asi přijde prcek domů. A prcek, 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 prcek. Co musí dělat? Tam musí kreslit. Získat hrací stolek. Tak dobře, tak zneužijeme menšího cheatování, který vůbec nebylo v plánování. Dobře. Ne, žádný zneužívání čitování nebude do háje. Já si zjistím, jak se ty prachy dají poslat a pošlu je. Ty jsi zatím trošku schrupní, holka. Mám tě zatím udělat... Uklidí ten nepořádek. Tady. Který už prostě navždy bude na chodníku. Yes! Proč ne? Tak počkat, co ty potřebuješ? Dovednosti logika, takže ty půjdeš hrát. Budeš hrát, potom se půjdeš podívat na zpravodaj. Ne. A je se kultura jako zpravodajství? Asi ne, co? Tady, sledovat zprávy. A dát se na kulinářskou dráhu, holka to nemůže, děláš úplně něco jiného. To vůbec nevadí. A že se aspoň špičkuje trošku ta logika, ty. A vůbec to holku nebludí, vůbec. To má asi špatnou noční můru. Na to je nejlepší zahnat to úkolama. Proč dáš sebou zkaženej sejra na chlebu? Co ti nedělím, že máš potom špatnou noční můru, když nosíš chleby, tak... Když nosíš takový špinavosti. To musí být solidní noční můra, když nadává takhle ze spaní. Tak se prober. To máš pořád pod postelí toho krakena? Ale Mati, dobrý, stačilo, jo?
kdy z práce, fotříku? Fotříku, kdy přijdeš z práce? V 5, jo? Takže za chvíli. A jestli ti nepovyši, tak potom dostaneš. Slyším hlasy. Sousedi! Babi, a ty jsi na tom jak? Ty jsi na tom asi kriticky. Festival, no to je hezký, to je festival. No vidíš to. Vidíte to. Mami. Nemáš si s ním povídat, máš si s ním pomoct. Snibara Watanini. Lumina Exine. Grenea. Ty to máš hotový nebo co? Felka. Venu. Pandale. Linzane. Nevykecávej se s mámou, pokud ti s tím nepomáhá, tak jde do háje. Tak jde udělat jídlo. Podávat večeři, něco normálního, prosím, jo? Tak to asi nebude ono. Fotřík je někde venku, ten tam kolabuje. Ten si dojde na záchod. Osprší se. Jú, šikovná holka, moc šikovná. Festival, jo, ze ségrou, jo. Že by jeli všichni na výlet v další části? To by šlo? I když babča je asi na tom úplně v háji, ale holka už má udělaný úkoly. Yes! Jo, tak vidím, že rodinka je fakt v dobrý kondici, na to se kouká na oňostroj, tyve. Jo, to bude sranda, všichni jsou úplně vyšťavený. A to jdu zítra do práce. No, tak to asi uděláme v příštím dílu. Tak si zatím mějte, ahoj lidi, čau. Tak vás vítám u dalšího dílu a ten bude katastrofální, už to vidím. Takže všichni jsou úplně Grogonos. Grogo. Grogy. No, velice tak vyjádřit obdiv, že se odstěhovali, že to zase... dobře, ten vyjádřit obdiv asi zdrhnul. A co mám dělat se dva ohňostroj? Kde to jsme? Jú, tady se to loguje ještě víc jak u nás doma, to je super! Tak si prohněte všichni společně umění a je to. Ohňostroj, jaký ohňostroj? Oni tady byl ohňostroj? Fakt jo. To ještě nemám tady vůbec prozkoumání. Něco nahoře zajímavého, krom toho, že to je další skleněná bar. Barabizna jsem chtěla říct. Ještě něco nahoře, třeba střecha. Oh, wow. Kolika patrový barák to je, bože můj. Už je vidně hodně, máte tu díru ve střeše. Že šli všichni. One genie.
Holinai, Nashko. Jebs. Jak se ten... Ne, my si ten ohňostroj stihnul, protože jsou úplně všichni vyšťavený. Borma? Nejsou tu někde záchody, že by se aspoň došli na záchod. Jopí, jsou to záchody. Použít. Já nechci, aby šel domů. To je dobrý s záchodem. To taky. No, to si dojde ještě na hajzlíček. Ježiš, ty jsou hodný, že tady mají ledničku. Večeře z mikrovlnky, pomerančový džus, pečivo z mikrovlnky, ovesná kaše, dej se ovesnou kaši. Jú, co to je? Budem dělat bubliny, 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 bubliny! Babča? Sednout se vyzkoušet. Babi, jdeme dělat bubliny. Jak jsou všichni úplně mrtví a to tam mají vydržet, jo? U babice bublinové cígo nedělá dobře. Co je? Nechce vyzkoušet bubliny? Já už se dělá zkouši, aha. A baví se o mokrých ponožkách. Tak co bude? Budou bubliny nebo nebudou bubliny? Aha. Všichni do bublinová. Bublinová party. Bula shaka tea. Meeps, Alcha. Seglona. Ah, Bouchard. Quark. Ah. Koukám, že mami neumí dobře bublinovat. Ta se nezadusila. To tady musíme vydržet, než bude ohňostroj. Já ho chci vidět, ještě 2 hodiny. To vydrží, to půjde. Aha. Sice budou všichni úplně, ale úplně grogy, ale to nevadí. Hele, mamča by mohla dát nějaký drinky, ne? Lombek. Warno oops. Jevka bamzaj. Falena z pitfa. Pracovat oborem. Připravit nápoj. Připravit nápoj všem. Šumová lavina. Diana voda. Hnivé moře. To zní hustě. Ne. Jdu s ledem. Koukám, že fakt mamina je jediná, kdo toho vládá pořádně. Mola je spokojená, to se najedla. Zábava není. Sakra. Už jste dobublinovali. Jakou to má vůbec náladovku? Vznášení, to bylo uvolňující. Soustředěné náladě.
Tě to všechno tady zapíchnu. Tak ne, no. Hele, drinky, drinky, drinky! Jsem to vůbec připravila? Tu vypadá drsně. A na tom já ho dát citron. A dělá to divný pohyby. Babča, už si vzala drink? Babi, už jsi vzala? Já vím! Chcete všichni domů? Babi, vem si drink! Napísa! Musíte počkat! Ale ten ohňostroj tady furt není. Oh, tak to je fail. Verobe neps? Muma den snurs. Amuki flan. Taiish. Doba panzo drips. Pifazoo. Tak to je pořádnej fail. Já myslel, že tady je jenom ten barák. Doba panzo drips. Pifazoon. Flars. Boofs me, but. Tak to je slušnej fail, já myslel, že to je jenom fakt ten barák a ne celý tuhleto. Jít sem společně, pojďte sem všichni. Tady jsou fontány. Který neonově svítěj. A ten ohňostroj? Ten si musím pustit sama? To ještě něco, co se mi uneklo! Bimba? Já nechci ukončit předčasně, ale ještě by furt neviděli ohňostroj. Proč svítí? Dávej, přejděte na temnou stranu. No dobrý, ale kde ten ohňostroj? Já chci ohňostroj! O, dobře, babča odpadla. Já myslím, že asi čas jít domů. Ten ohňostroj to nevím jak jde. Jeďte všichni domů! Jste úplně šmrtví! Domů! No, teď začínám ohňostroj, ty vole. Tohle je prostě zákon schválnosti, vždycky, když se odejde. No. Zlá hra, zlá. Tak fajn, už jsou všichni doma. A to nádobí tady leží stále.
Do konce věku. A všichni zalehli. Tak jo, no, tak. Ještě poslední člena. Pojďte se spát. Domácí úkoly naštěstí má, no. Ten čas je vážně divnej. No, tak je necháme vyspinkat a v dalším díle se uvidíme. Tak se mějte, ahoj.